naše zápasy se v jarní sezóně podobají jako vejce vejci. A i dneska vlastně ten začátek zápasu si myslím, že byl z naší strany velice dobrý. Vyústilo to v šanci z pokutového kopu, kterou jsme neproměnili. A samozřejmě to, co nás provází celou sezónu, tak dobře zahraná standardní situace a prostě v tomhle tom hodně silný Wagner to uklidil 1-0. Myslím si, že celý ten zápas jsme se snažili, měli jsme tam příležitosti a samozřejmě na závěr druhého poločasu, teda prvního poločasu, kdy jsme v silném držení míče, tak prostě to, co v naší hře být nemá, prostě předržení míče, ztráta a myslím si, že trošičku ze štěstím prostě dohraný na 2-0. Druhý poločas se hráči snažili a chtěli s tím něco udělat. Bohužel ty příležitosti, prostě, který máme, tak jsme znova neproměnili. A proto dneska domácí zaslouženě vyhráli 3-0. Tak já děkuji trenérovi za zhodnocení a teď je prostě pro vaše otázky. Vy jste trenér říkal, že jste mu nepočítal s tou záchranou, ale dneska to je definitivní. Mění se něco, nebo jaké jsou ty dojmy teda po tom, co už jste i bez té teoretické šance? V první řadě musím říct, že vlastně celou dobu jsme zkoušeli vlastně s hráčema společně prostě s tím něco udělat. To, že Dukla sestupuje z první ligy, je mi strašně líto kvůli všem lidem, kteří se o Duklu zajímají. A samozřejmě je to smutný moment, za který můžu jednoznačně já. Na druhou stranu jsem bytostně přesvědčený o tom, že tak, jak jsem měl možnost poznat vlastně to mužstvo, tak si myslím, že pro Duklu, aby znova mohla tvořit zajímavý hráče a zajímavý výsledky, tak tohle to je nezbytný krok, protože z mýho pohledu ta situace 3-4 letá prostě vyústila v tohleto a já věřím tomu, že to je krok zpátky pro to, aby Dukla mohla udělat 3 dopředu. To je můj názor, za kterým si stojím a je to smutný, ale věřím, že to není konec světa. Ještě nějaké otázky? No, říkal jste, že to budete na sebe, takže v čem třeba vidíte ten váš, na tom, tu vaši? Já jsem přesvědčený o tom, že za jakýkoliv výsledek v týmovém sportu prostě je zodpovědný trenér. Ale my jsme se prostě domluvili a věřte mi, že to pro mě nebylo vůbec jednoduché vlastně celou sezónu se v takovejhlech tiskových konferencích, v rozborech zápasů, neustále vlastně jakoby to mužstvo aktivovat. A viděl jsem prostě, jakým způsobem to mužstvo se snaží, ale prostě sráže ho vlastně, řekl bych, nevynucený chyby, jak v defenzivě, tak v ofenzivě. A to se nám nepovedlo změnit. Ale jsem prostě, kdo to sleduje, tak prostě neuhnuli jsme z toho, jakým způsobem chceme hrát, zcela záměrně. Aby nám to vlastně odkrylo všechny věci vlastně v tom týmovém individuálním výkonu. Proto jsem z toho neuhnul. Proto jsme vlastně do poslední chvíle vlastně furt sledovali jakoby rozvoj hráčů a bytostně jsme byli přesvědčeni, že tímhle tím způsobem se můžeme zachránit. Bohužel je to na delší rozbor, ale ať kondičně, ať zodpovědností,
ať zarputilostí. Prostě jsou tam věci, na které je, je potřeba čas a ten, který jsme měli, tak k tomu, aby jsme se zachránili, tak nestačilo. My jsme měli minulý týden vlastně velikánskou poradu s majitelem klubu a to rozhodnutí bude po konci sezóny. Já samozřejmě provedu veškerou analýzu a samozřejmě to záleží na lidech a i na tom, jakou cestou se bude chtít Dukla ubírat, protože já prostě hlavním cílem je to, že vlastně my bychom chtěli, aby Dukla měla vlastně nějaký cíl. A já jsem přesvědčený o tom, že Dukla bez velký fanouškovský základny, bez podpory prostě města si musí vlastně ty peníze a to místo na tom fotbalovém nebi nějakým způsobem vydobít. A já si myslím, že jediná cesta je výchova hráčů. Ještě to jednou doplním, jakou roli to může hrát případný zájem ze Sparty pro vás? Jak je to třeba motivující v tuhletu chvíli, nebo zajímavé, nebo kteří jste mezi kandidáty? Nezlobte se, ale já v této chvíli tady a teď prostě vůbec se k tomuhle nebudu vyjadřovat s veškerou úctou, jak k Dukle, tak k Spartě. Prostě dneska k tomu neřeknu vůbec nic. Tam ještě tamhle se pan hlásil. Já jsem chtěl jenom na tu otázku předchozí, jste říkal o té výchově těch hráčů. Tak jak to vidíte teď? Je Dukla připravená? Má už nějakou základnu, ze které se dá v nejvyšší době udělat tým, který by se mohl vrátit? Já jsem přesvědčený o tom, že to, co se nám povedlo v této nešťastné sezóně, tak je to, že jsme zviditelnili hráče a já moc dobře vím, že o naše hráče je zájem. A to je přesně to, co jsem vlastně hráčům sliboval, protože já neumím samozřejmě slíbit to, že se zachráníme v lize, i když jsme všichni, včetně hráčů, proto dělali maximum, ale co jsem věděl úplně jasně je, že tenhle ten způsob práce, kterým jsme se vydali, tak ukáže potenciál hráčů a to se povedlo, protože z mého pohledu máme hodně zajímavý hráči, kteří sice potřebují možná ještě nějaký čas, ale bude to zajímavý potenciál produktu.